a time of a lot of change, and so people are looking for answers to be more happier and to be more fulfilled. Takže teďka procházíme obdobím velkých změn a lidé hledají v sobě odpovědi na to, jak být více šťastný a naplnění. A dámy a pánové, bohužel to je způsob, jakým vlastně se svět stará o lidský talent. A nejvíce v tom mozku děje právě v tom dětství. To jsou ty synopse, ty spojení a ty, co máme v DNA, ty talenty, tak se víc propojují a ty slabí se zeslabují. My si zaslouží potles. Tak já odsud mám právě tu techniku, které říkám technika náhrobního kamene, kterou používám právě při inspiraci změny vnitřního prostředí člověka, aby odcházel a vnímal určité životní situaci jinak, než pouze pod tíhou rácia. To znamená, paradoxně by se dalo říct, že smrt nás aktivuje k životu.